Správně nahuštěná a promazaná kola, chuť šlápnout do pedálů a dobrá nálada. Nic z toho rozhodně nechybilo účastníkům tradičního jarního otevírání místní vinařské stezky v Šardicích. To bylo letos na programu o 2. květnové neděli. Každoročně se zúčastňují, už je to asi po páté a je to úžasná akce. Projížďka moravským Toskánskem, krásná krajina, a obzvlášť teďka v tomto období, kdy to všechno kvete, řepky a tak. A jako perfektní kolektiv. Příprava byla, jak jsem manžel mě napumpoval kolo, protože letos jedu poprvní, jsem ho vytahla. A jinak se mi líbí, že je neprší, je hezky a hezky strávená neděle. Při vínečku ještě k tomu. Jarní otevírání vinařské stezky v Šardicích je především pohodová akce, určená pro všechny bez rozdílu věku a fyzické zdatnosti. A každoročně ji pořádá místní Mendelův vinařský spolek. Jestli se nepletu, je to cirka 15. ročník a každou neděli před dnem matek otvíráme vinařské stezky. Je to cyklojízda, není to žádný závod míru. Je to o tom, že si projedeme naše tratě vinařské, jedeme opravdu po vinařské trati, po vinařské stezce. Máme, bych řekl, vždycky udělané nějakou zastávku, kde je nějaká buď pamětihodnost nebo nějaký zajímavý kousek, ať už architektonický, anebo v podstatě i v rámci nějakého přírody. No a samozřejmě máme vždycky nějakou zastávku, protože máme sebou samozřejmě víno a máme samozřejmě nealko a vždycky v rámci toho zastavení prostě ochutnáme nějaké vzorečky. Start letošního ročníku byl původně naplánovaný na 14. hodinu od šardické rezidence a přestože to zprvu vypadalo, že půjde všechno hladce, slunečné počasí se najednou rozhodlo ukázat svoji odvrácenou tvář. Ani mohutné dešťové kapky, ale cyklistické nadšence od cíle oficiálně místní vinařskou stezku otevřít neodradili. A tak zatímco z oblohy padaly místy doslova provazy vody, jednotliví účastníci se v útrobách rezidence oddávali taktické přípravě. Představní příprava. Promazat. Kvůli vydatné dešťové přehánce se nakonec musel start letošního ročníku otevírání šardické vinařské stezky posunout o celou hodinu. Podstatné ale bylo, že se počasí umoudřilo a na trať se tak mohla vydat i nejstarší účastnice, 71letá Božena Maradová. Moc jsem se na dnešní den těšila, sama jsem si kolo namazala, připravila, jezdím skoro. Často jezdím, párkrát jsem jenom vynechala, mám ráda šardickou přírodu, vinohrady, lesy a ráda jezdím do šardického lesa na Huby, kde rostou velice pěkné hříbky. No a jinak teda kolo, co bych vám o něm povíkala. Do Včešku jsem jezdila na motorce na 350 a teď mám operovaný kolena, tak jezdím ze zdravotních důvodů jenom na kole, ale velice ráda. A dneska jsem ráda, že jsem se tady mezi těma mladými aspoň trošku pokřeju a uvidím kus přírody, jak to tady všady kvete, všecko zelenáce. A škoda, že popršelo, ale snad tu trasu dokončíme dneska, i když pršet nebude, snad ten den dopadne velmi hezky. Máme tady hodně areálů sportovních, pojedeme okolo a pěkné cesty a asfaltky, tak se nám dobře pojede. Jarní otevírání vinařské stezky v Šardicích je sice akce s mnohaletou tradicí, organizátoři se ale vždy snaží naplánovat trasu trochu jinak. Snažíme se každý rok změnu. Letos jsme se domluvili, že v podstatě pojedeme takovou tu naši starou klasiku, kdy prostě jedeme tady po šardickém katastru, objíždíme to směrem, bych řekl tady od rezidence, kolem nové cyklostezky, kolem lokality sklepů za hřištěm, pak jdeme na Padělák, tam vinohrady a tak dál. Ale samozřejmě to zpestřujeme různými, třeba loni jsme byli v Hovoranech a objížděli jsme to přes kamarády a vinaře z Hovoran, objížděli jsme to zase z druhé strany, zastavili jsme se u jejich sklepů, u jejich tratí, u jejich vinohradu, takže rozvíjíme takovou přátelskou turistiku. Asi žádný policista by neviděl rád, kdyby se po frekventované silnici proháněl cyklista posilněný nějakou tou skleničkou vína nebo jiného alkoholu. A právě na tuto skutečnost si šardičtí dávají při otevírání vinařské stezky velký pozor.
Ano, je pravda, že samozřejmě se vyhýbáme naprosto hlavním komunikacím. Je pravda, že se nevyhneme přejezdům, ale je to směřováno po naprosto, bych řekl, vedlejších a nepříliš zatížených komunikacích. Zase na druhou stranu nikdo si toho nedá tolik, aby měl problém. To znamená to, že sebou vezmeme nějaký víno, je to o tom, že si prostě dáme na zastávce občerstvovací pohárek, ale nikdo se ještě nestalo se za celou tu dobu, že by se někdo opil. Ani to není cílem, ono to tradice docela náročná, ono je to tady nahoru dolů, takže v podstatě máme s sebou samozřejmě i vodu. Kromě zapálených cyklistů tak na trať jako nedílná součást peletonu tradičně vyráží i nezbytné zásobovací vozidlo. Přece nemůžeme jít jenom tak po suchu, když jsme na té vinařské trati. Máme s sebou teda i nějaké vzorky, tady máme nachystaný třeba hibernál, je tady směs červená, tam je nějaké veltlínské, muškát moravský. A prostě není potřeba se jako někde hnát u vinohradu, se pochutná nějaké vzorky, zhodnotí se vinohrad, podíváme se, jak nám to jde, jestli nám to nezmrzlo náhodou. A samozřejmě máme taky nealko a občerstvíme se a zase potom pokračujeme dál. A letošní trať? Podle organizátorů opravdu nenáročný úkol pro každého, kdo si na výšťku krajinou takzvaného Moravského Toskánska udělal čas a chuť. Neměřili jsme to, počítám, že to bude někde mezi 10-15 kilometry. Výškové převýšení tu asi moc nebude, ale nicméně samozřejmě jsou tu kopečky, takže si myslím, že 100-150 metrů určitě někde překonáme. Snažíme se jezdit po samozřejmě tratích, které jsou asfaltové. Asi se nevyhneme nějakým kouskům, kde je nějaká zpevněná silnice nebo nějaká hlína, ale jezdíme tak, aby to bylo sízné i pro malé děti, které s náma jezdí. Podívat, co oni jedou, jak široli. Hlavně na to, že tak tu špinavá. Kdyby se nepovedlo, a to tam je jak malý děcko. Kaluš najede, bahno najede. Ano, tady je to připomeň, že tu ta špina tady, jo. Pojď zase mnou, pojďme se mnou, že tady.